Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa našeho videu se zahrajeme Minecraft. Kde to survivalový let's play, ještě uvidím, jestli budu natáčet další díly, že záleží na tom, jestli se vám to bude líbit. Ale jestli jo, tak budu natáčet další díly, jo. Takže hele, jak můžete vidět, tak nehraju na mobilu, teda jako hraju, ale nevidíte to. Já hraju na ovladači PS kontroleru. Takže jo. Teďka jste to mohli slyšet a já jsem to posouval jsem jde. Jo, ale já vím, že už dlouho nevyšlo video. Ale jo, prostě nevím, co mám natáčet. Teďka jsem zjistil, že si můžu propojit kontroler s mobilním Minecraftem, tak jsem to udělal. A můžete vidět, že jsem tady, jo. To je jakoby fakt těžký, jo. Takže sticky. Tak dáme si tak trochu natěžet nějaký kamínky. Bum. Bum. Rád bych našel nějakou prasklinu nebo prostě propast, díru v zemi. Abych to bylo lepší. Tak. Jako menší upgrade, jo. Je takhle. Dobrý. Já to hraju dneska poprvé, takže já nevím, jak se co ovládá. Ano. Je tady. OK, musíme se to tady uspořádat. Takže chceme meč, chceme pak sekeru. Kde byla ta ovečka? Lidi, teďka bych se asi nedíval. Hele! Nějakým záhadným způsobem jsem získal oveče. Jsem získal lunu. Asi. OK, takže jednu lunu. Asi si tady natěžím víc dřeva a půjdu to tady prozkoumat. Budu se tady podívat po ostrově, po, nevím, já jsem chtěla říct po ostrově, ale tohle není ostrov asi. Po pevnině se půjdu podívat, co náhodou něco není, něco, kde bych se mohl zabydlet. A nebo kývka rovnou. Ale ne, ještě ne, radši. Ještě nemám ani torčky. Na to, abych měl nějaký dobrý věci, ale. Až se se pak můžeme vrátit někdy. Možná se zase někdy vrátíme. Wow. OK, tady. Když jsme se ji ubydleli tady, tam byla liška. Ano, viděl jsem to. Nebo někde prostě v hore, bychom se byli. Tady bych se takhle ubydlal. Berete to? Jestli to neberete, tak bohužel. Hele. Takže. Vy vyberete, kde budu bydlet. Takže. Za A. V téhle hoře, tady takhle. A nebo za B. Tady takhle na téhle louce. A nebo za C. Bude mít barák pod vodou. Takže to prostě vyberte. Za A, za B, za C. Kdyby něco, tak si to puste znova. Tak, skvělý.
Takže vykraftíme si, vykraftíme si tu. Vykraftíme si postel. Au. Jo, potřebuji ještě krafták, že jo. Jo, takže takhle, ukáž, kolik, ok, pět. Ok, takže tady je bambus. Půjdeme asi dolů, hele, XPčko. Půjdeme se natěžit někam uhlí, vytvoříme tačky a půjdeme, budu těžit. A nebo budu prozkoumovat, jestli je. Tady je uhlí. Takže uhlí vytěžím. A vykraftím si torčky. Takže bum. Kámo, co mě obtěžuješ? Co mě znásilňuješ? Co mě ošáváš? Dobrý, já po něm. Nemá... Nemá za sebe dělat rebela. A to byl vůbec tak gay, hej. Nezám, bych byl gay, že jim proč mě ošával. Takže jo. Tudy asi půjdu někam do pořádné kejvky. Ty píčo, creeper. Au. Hele, železo mi odkryl. Bum. Bum, ok, takže železo by bylo. Ok, více železa tady není, jo. Hm? Rypno. Máme tady ještě ten, jak se to říká, prostě měď. Kopr, kopr. A tady kopr, ten já ale nechci. Já nevím, jestli to vidíte, takže já vám sem, když dám radši torčku, abyste to tady neviděli. What? Je tady hodně velká díra tady dole. Skáču. Ale aby se tu nic nespavnula. Blízko s tím je. Takže kolik mám železa? 12, ok, můžeme to jít tady prohledat. Jo, tohle tady svítilo. Ta Ligier Lighter Farina, nebo jak tomu říkáte. Potvora. Já si půjdem zpátky nahoru. Hele, železo. Ok, to už tady nechám. Ok, tu když se dostanu nahoru, takže bum. Hele, železo, toho jsem se vůbec nevšiml. Ale tamto železo jsem už nechtěl těžit, protože tam bylo jenom jedno. Teda já jsem aspoň viděl jedno. Možná jste viděli víc, ale já jsem viděl jenom jedno. Takže bum. Ok, je noc. Takže jdu na to hele. Teda... Jak se dostanu nahoru? Jo, hej, je noc, asi je noc. Ok, ne, tudy ne. Jak jsem se semkať vůbec dostal, ty vole?
se tudy nějak, ne? Je noc. Mně to bylo jasný. Rychle spát. Ok, teďka spím. Ok, tohle byl náš první den. Tady teda budeme bydlet. Ok, lidi, nic nevybírejte, budeme bydlet tady. A to je aj lepší PvPčko tady přes to, přes ovladač. Wow. Ok, jak se kraftí? Ne. Jo, aha, takhle. Hele, takhle, dám se koť uhlí. Bum, a všechno železo, který máme. Budu ještě natěžit uhlí někam, jestli najdu. Ok. No, taky, takže tady nebylo železo. Teda uhlí. Hledám uhlí, ne železo. Takže... Půjdu se asi podívat sem keď nahoru. Tady mi to něco připomíná. Tady mi to připomíná svět z mýho Minecraftového světa. Z našeho serveru, hej. Ten server jste by neviděli nikdy. Takže... Tak. Ale lama. A uhlí. Kráca. Tak. Tolik žele uhlí. Třebujeme hodně uhlí. Takže teďka lidi budeme hledat uhlí a kopat. Ale uhlí je fakt potřeba. 10. To by bylo... Kdyby to bylo asi tak dvakrát rychlejší, tak by to bylo lepší. Nemůžu si dát do druhé ruky. Krumpáč. Nemůžu. Škoda. Takže je tak. Tady tohle vytěžím. A asi se vrátím ke craftingu. Ok, ale tohle mi bude stačit uhlí. Hele, já se netěším na online výuku, jestli bude. Protože ono se přemýšlí nad tím, jestli bude online výuka. Au, já fakt nechci online výuku. Já nesnáším online výuku. Já radši jdu do školy a ne na online výuka. Takže OK. Takže tady mám, hele. Tak. Tak jakože to tak vypadá na nějak. Já se vám pak zjevím.
Ještě si to tady takhle krásně urovnám. OK. Takže teďka jsem se zjevil, takhle vypadám. Fakt tlustý, já vím. Takže upečeme si nějaký ovečky. Takže jo. Jdem najít nějaký prasátka, ale prasátko. Emoji! Když tohle nebylo emoji, ale to je jedno. Takže mám úplně hlad. OK, možná se mi to, já se budu držet blíže tady k baráčku, protože nemám ani mapu začátečnickou. OK, no takhle to opíče, tak tam dám prasátko. Takže není pse. Takže budeme jít tady teda na louce. Jo, hele. Pro dnešní díl to bude asi stačit, takže se uvidíme u dalšího videa. Čau!